Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 7, strana 1, cvičení 1. Zadání je napsáno, napiš. Co budeme psát? No, budeme psát číslici 7. Sedm. Sedmičku. Začneme nahoře. Zleva doprava rovně, tam se zastavíme a šíkmo dolů. Sedmičku přetrhneme v prostředku, opět zleva doprava. Takže ještě jednou. É, raz, dva, tři. Třemi tahy napíšeme sedmičku. Podíváme se pod sedmičku a vidíme dvoje hodiny, ručičkové a digitální. Oboje nám ukazují stejný čas. Jaký? Velká ručička ukazuje nahoru, čili celá hodina, malá na sedmičku, čili ručičkové hodiny ukazují sedm hodin. Digitální také ukazují sedm hodin. Sedm, nula, nula. Když se podíváme na tyto sedmičky a tu, kterou jsme se naučili psát, tak vidíme, že mezi tiskací a digitální je rozdíl, protože tam není ta čárka, kterou ji přetrhneme, ale u té psací ano. Takže když ji budete psát, nezapomeňte psát tu čárku, kterou ji přetrhneme.